Je to skvělý, protože ty lidi berou ty PET lahve, zase je vracejí, dostanou za ně peníze, ty použijou potom třeba při tom nákupu a myslím tak si, počkejte, že to je... Tak počkejte, u nás to má být, tady máte pití, protože děkuju. Když takhle hodně mluvíte, budete potřebovat... Jo, jo, a mám už sucho v puse, no. Tohle to tady můžem dát. Už to jede. No vidíte. Za chvíli vám vyjde papírek. No, výborně, výborně. Ale asi 4 koruny se u nás má dávat za tu... To. Ano, ano. A to má být nejenom flašky, to mají být ty plechovky. Přesně tak. Veškerý bordel vlastně. No, PET lahve a plechovky, které všechno jsou... Všechno od pití, jako nealka. No ano, PET lahve, plechovky, které jsou skvělým materiálem pro to, aby se neustále využívaly jako ten stejný materiál, jako už byl. A tamhle vám byl lísteček ještě. Já vím, ale tak jako já jsem pro něj nechtěl jít. Jako. Pardon. Tak si ho vemte. Moc vám děkuju. No, nemáte zač, on je na hovno jinak, ale...